O vodní víle. Byl žil jednou jeden mlinář, který si nemohl na nic stěžovat. Peněz i majetku měl víc než dost a každým rokem mu přibýval. Jaký div, že byl spokojený a celý den si prospěvoval. Nic ho nebolelo, neměl nepřátel, se ženou se rozuměl a vody v rybníce měl vždycky tolik, co mu mlín vesele klapal. Ale neštěstí je jako vítr. Hned je tu a hned je tam. Blahobyt přišel a blahobyt odešel. Nejdřív se vyprázdnily truhlice, pak sípky a stáj. Tak tak, že se mlináři podařilo udržet si mlín. Už si neprospěvoval. I mlín jakoby smutně klapal. Jen starosti mlináři narůstaly. Nemohl pro ně v noci spát. Jednou vstal už za svítání a šel se projít. Snad přijdu na jiné myšlenky, myslel si. Když přecházel hráz Rybníka, zasáhl klidnou hladinu první sluneční paprsek nového dne. Hladina se zatřpitila a ozvalo se tiché šumění. Na rybníku se zvedla vlna a z ní se vynořila krásná žena s dlouhými zářícími vlasy, které jí splývaly přes bílá ramena. Mlinář se vylekal. Poznal vodní vílu, o které slýchal tolik vyprávět. Nevěděl, má utíkat, nebo se nemá ani pohnout? Proč jsi tak smutný? Oslovila víla Mlináře a její hlas byl tichý a jemný. Mlinář si dodal odvahy a vyprávěl jí, jak se mu žilo dřív a co ho teď potkalo. Pro samé starosti nemůže ani spát. Takových starostí tě mohu zbavit řekla Víla. Udělám tě bohatším a šťastnějším, než jsi kdy býval. Jenom mi slib, že mi dáš to, co je u vás v domě nejmladší. Proč ne? řekl mlinář. Co by to mohlo být, myslel si, kotě nebo štěně? Víla pokynula hlavou, ponořila se do vln rybníka a slunce, které se třpitilo na hladině, pohaslo. Mlinář, potěšený dobrou zprávou, se hned vrátil do mlýna. Ještě než došel domů, vyběhla zevra děvečka a volala, že se mlinářově ženě narodil syn. Mlinářovi se málem zastavilo srdce. Tak se tedy věci mají a vodní víla o synáčkovi věděla. Žena ho přivítala s radostí, ale mlinář byl smutný. Jedné starosti se možná zbavil, ale druhá, horší, ho přepadla. Proč pak se z našeho krásného synáčka neraduješ? Divila se mlinářka. Jak se mám radovat? Povzdychl mlinář a pověděl ženě, co se mu ráno přihodilo. Mlinářka přemýšlela, ale žádná dobrá rada ji nenapadla. Nikdo, ani hosté, kteří se sešli na křtiny, nedovedli poradit. Čas běžel jako voda v mlínském náhonu, mlín klapal a mlináři se zase všechno dařilo. Peníze a majetek mu rostly pod rukama. Všechno, co ztratil, se mu vrátilo zpátky a měl stále víc, jak mu víla předpověděla. Ale svědomí ho trápilo. Rybníku se raději vyhýbal, aby mu víla nepřipomněla jeho slep. Synáček rostl a mlinář mu říkával, vodě se vyhýbej, nikdy se nenakláněj nad hladinu. Kdybys neposlechl, Vynoří se z vody ruka a stáhněte do hlubiny. Léta plynula a nic se nedělo. Mlinář si na vílu vzpomněl už jen málo kdy. Jako vzpomínáme na zlý sen, který je za námi. Ze synáčka se stal syn, urostlý mládenec. Vyučil se myslivcem a vstoupil do hraběcích služeb. Začas se oženil a dostal od hraběte myslivnu. Myslivcovi a jeho mladé ženě začal klidný a šťastný život. Kdo by si vzpomněl na vodní výlu? Jednou pronásledoval myslivec srnu. Srna vyběhla z lesa na luka a dostala se až k rybníku, ve kterém žila vodní víla. Tu se podařilo myslivcovi srnu složit. Když ji nakládal na koně, umazal se od krve. Sestoupil k rybníku, aby si umyl ruce. Jakmile se sklonil nad hladinou, vynořila se z vody víla, objala myslivce mokrými pažemi a v mžiku ho stáhla do rybníka. Vlny se zavřely, hladina stichla. A nikdo by neřekl, že se tu něco stalo. Když se večer nevrátil myslivec z lovu, padla na jeho ženu úzkost. Vydala se ho hledat. Šla až došla k rybníku. V měsíčním světle uviděla myslivcova koně. Na břehu rybníka našla jeho loveckou brašnu. Vzpomněla si na to, co se v mlinářově rodině vyprávělo o vodní víle. Tušila, co jejího muže potkalo. Vodní víla si přišla proto, co jí mlinář slíbil. Žena se rozeběhla po hrázi rybníka. Volala, plakala, křičela. Hrozila vodní víle, hubovala ji, prosila, aby jí muže vrátila. Ale hladina se ani nepohnula a měsíc, který stál na nebi v úplníku, stál i na hladině rybníka a ani se nezachvěl. Pláč, nářek a marné pobíhání kolem rybníka nakonec ženu unavilo. Posadila se na břeh a usnula. Zdal se jí sen stoupala s bušícím srdcem mezi skalami na vysokou horu. Ostružení jí ovíjelo nohy, trnité křoví ji zraňovalo, dešti ji byčoval, vítr jí bral dech. Když došla na vrchol hory, všechno trápení ustalo. Nad hlavou měla modré nebe, pod nohama hebkou zelenou trávu a na konci louky plné květin stála chaloupka. Žena šla k chaloupce a otevřela dveře. Uvnitř seděla bělovlasá stařenka a vlídně jí kinula. V tom se žena probudila ze sna, seděla na louce u rybníka a kolem ní byl bílý den. To není jen tak, myslela si. Půjdu tak, jako ve snu a uvidíme. Dala se hned na cestu a šla, až došla k hoře. Všude rostlo trnité křoví a ostrožiní chytalo za nohy. I se spustil a vítr se o ní opíral. Všechno jako vesnu. A když došla na vrchol hory, bylo posoužení. Nad ní modrá obloha a kolem plno pestrých květin. Žena vystoupila do chaloupky a bělovlasá stařenka ji vlídně přijala. Jistě tě potkalo neštěstí, řekla, když se vydala až sem, za mnou. Žena se rozplakala a vyprávila stařence, co se stalo. Nikdy nebylo tak zle, aby nebylo zase líp, řekla stařenka. Vezmi si tuhle ten zlatý hřeben. Počkej, až nastane úplně. Pak jdi k rybníku a češ si na břehu svoje dlouhé černé vlasy. Až si je rozčešeš, polož hřeben na břeh a uvidíš, co se bude dít. Žena se vrátila domů a netrpělivě čekala úplněk. Konečně se zaleskl na nebi kulatý měsíc. Žena vzala hřeben, šla k rybníku a rozčesávala si svoje dlouhé černé vlasy. Když byla hotová s česáním, položila zlatý hřeben na břeh a čekala. Nečekala dlouho. Z hlubiny rybníka se ozvalo šumění a hučení a na břeh se vyvalila vlna a spláchla zlatý hřeben do rybníka. Po chvíli, kdy hřeben dopadl na dno, rozevřela se hladina a nad ní se objevila myslivcova hlava. Neříkal nic, jen se smutně na svou ženu díval. A tu se vzedmula nová vlna a myslivce pohltila. Rázem se hladina uklidnila a opět na ní zářil nehybný, kulatý měsíc. A jak se tak žena dívala na hladinu a nevěděla, co počít, Snesla se na ní únava a usnula. A znovu se jí zdal stejný sen o hoře, chaloupce a o stařence. Sotva se ráno probudila, vydala se stařenku hledat. Vystoupila nahoru mezi skalami a trnitými keři, v dešti a větru, až se dostala k vlídné stařence. Zdálo se, že na ní už čeká. Myslivcova žena pověděla Stařence, co udělala a co viděla, a Stařenka jí poradila. Jen počkej zase na úplněk, až se objeví na nebi. Vezmi si tuhle zlatou flétničku, posaď se na břeh a zahraj hezkou písničku, až dohraješ. Polož flétnu na břeh a uvidíš, co se stane. Žena počkala, až se měsíc zakulatil a za měsíčné noci vyrazila k rybníku. Zahrála na flétnu a pak flétnu položila na břeh. V hlubině rybníka to zašumělo a zahučelo. Na břeh se vyvalila vlna a spláchla zlatou flétnu do rybníka. Za chvíli se hladina rozevřela a nad hladinou se objevil myslivec, ale jen do půly těla. Roztáhl náruč ke své ženě, ale už to byla nová vlna. Přelila se přes něho a stála ho do hlubiny. Bezradně obcházela žena rybník dlouho do noci, dokud ji nepřemohla únava a neusnula. Ve spánku ji navštívil opět stejný sen jako po dvakrát. Ráno se vypravila do třetice ke stařince, aby jí poradila. Musíš, moje milá, ještě jednou počkat na úplněk, řekla stařenka. Potom vezmi tenhle zlatý kolovrat, jdi k rybníku a začni příst. Až budeš mít napředeno, Postav kolovrat na břeh docela blízko vody. Co se stane, to uvidíš. Žena poděkovala, vzala zlatý kolovrat a udělala všechno tak, jak stařenka poradila. Za úplňku se posadila s kolovratem k rybníku, pilně předla a neustala, dokud nenapředla nitě ze všeho lnu, který měla na zlatém kolovratu dopředla, postavila kolovrat docela blízko vody a čekala. Nečekala dlouho. V hlubině rybníka to zašumělo, zahučelo a vzedmutá vlna se vylila na břeh, uchopila kolovrat a odnesla ho. Za okamžik se ukázal myslivec. Vyhoupl se z vln a rychle vyskočil na břeh. Vzal svou ženu za ruku a oba se dali na útěk. Nebyli ještě daleko od rybníka, kdy slyšeli za sebou hukot a hřmot. Celý rybník vystoupil z břehu a řídil se za nimi. Dlouhé jazyky vody běžely po poli a voda se valila jako zeď a burácela. To je náš konec, myslela si myslivcová žena a běžela a nepouštěla ruku svého muže. Nejvyšší nouzi si vzpomněla na vlídnou stařenku, která ji vždycky dobře poradila. Pomoz nám, stařenko, pomoz. zavolala. A tu se myslivec a jeho žena proměnili. Žena v ropuchu a myslivec v žábu. Voda je dostihla, ale nemohla jim ublížit. Odtrhla je však od sebe a jeden druhému se ztratil voda opadla, aby se zase dotkli pevné země a lidská podoba se jim vrátila. Ale byli daleko od sebe, mezi cizími lidmi a oddělovali je hory a řeky. Oba si museli najít práci. Myslivec se stal pastýřem a jeho žena pastýřkou. Hnali svá stáda ovec každý v jiném koutě země a toužili po sobě stýskalo se jim. Noci se střídaly z dny, měsíc na obloze přibýval a ubýval. Jednoho jara se dostal pastýř se svým stádem do krásného, zeleného údolí a pastýřka přihnala své stádo do stejného údolí z druhé strany. A tak se po dlouhém čase potkali, ale nepoznali se jako by jim v poznání bránila kouzelná mlha. Ale bylo jim spolu dobře. Jednoho večera vyšel na oblohu měsíc v úplňku. Pastýř vytáhl ze své mošny flétnu a spustil hezkou a smutnou písničku. Hrál a všiml se, že pastýřka pláče. Proč pak se zdala do pláče? zeptal se jí. Zrovna tak svítil měsíc, když jsem hrála na flétnu já a když se vynořila z vody hlava mého milovaného muže. Jakoby ta slova odvála mezi nimi stěnu. Myslivec poznal svou ženu, a ona poznala svého muže. Objali se a políbili. A kulatý zlatý měsíc na omluze neviděl ten večer šťastnější lidi. Nicht die Dwa.